Jmenuji se Eva Staňková a jsem průvodkyně pro Rady na cestu. Narodila jsem se v Ostravě, kde žiju skoro celý život. Jako děti jsme s rodiči hodně jezdili na dovolené po Čechách, po památkách, po zámcích, po hradech. Jezdili jsme s obytným přívěsem, takže to bylo takové dobrodružné, že jsme 2 dny spali v jednom městě, 2 dny v jiném kempu. V průvodcování jsem se dostala úplně náhodou. Oslovila mě moje kamarádka Terka, která pro cestovku pracovala. Já spíš vždycky říkám, že jsem cestovatel zážitkář, takže když beru lidi sebou na zájezd, tak se jim snažím ukázat, jak žijou ti Angličani. Říkám jim, pojďte se mnou na to kafe, pojďme si sednout a dát si pivo v nějaké klasické anglické hospodě. Pojďme vyzkoušet fish and chips u Tauru a jezme je tak, jako bychom měli, to znamená za chůze, ne, že si k tomu sedneme. Takže se spíš snažím lidem představit nejenom ty památky, to znamená ukázat jim, tady stojí tohle a povykládat jim tu historii. Přiblížím tím tu zemi jako místo k žití, jako to, kde se dá žít, to, kde můžeme porovnávat, v čem jsou Češi jiní a proč Angličani říkají prosím za každou větou a proč na všechno říkají děkuji. Líbí se mi malé skupiny lidí na zájezdech, líbí se mi, že díky tomu člověku mi vytvoří ten kontakt, dokáže se zajímat bavit i o těch lidských věcech a proč ta Anglie je třeba jiná a co je zajímavé. Kromě Londýna průvodcují také ve Stockholmu. Je poklidný, zelený, plný přírody a není tak nacpaný a zrychlený. Líbí se mi to, že ten program sice je nějakým způsobem nastavený, ale my si ho můžeme změnit, můžeme si ho otočit, můžeme diskutovat o tom, jestli tohle ještě jo, nebo tohle ne. Přidala jsem si k průvodcování učení angličtiny a překládání odborných textů a tak nějak to vypadá, že se kruh uzavřel. V Anglii jsem zažila největší boom kolem filmu o Harry Potterovi a nikdy nezapomenu na ty krátké noci, když jsem musela číst a číst a číst. Do dneška jsou ty knihy a filmy mým útěkem z reality ve chvílích, kdy je mi těžko, kdy je mi smutno, nebo prostě když si chci udělat radost. Všichni říkají, že jsem zrychlená, já si myslím, že to je trošku hyperaktivity, která se potřebuje vybít. Když mám volno, tak vyrážím do fitka, na Lysou horu, a jako snažím se prostě tu energii z toho těla dostat tím sportem. Když jedu na ten zájezd, tak to, co je pro mě hrozně důležité, je to zázemí, které mám. Když někde něco drhne, tak za sebou cítím takovou tu jistotu, že mi někdo poradí, pomůže. Ten kontakt s cestovkou, s lidmi, kteří ty zájezdy vlastně zaštiťují, je úplně super.